Zdarec Xbox Scouti. Vítejte u našeho dnešního pořadu, který vám přináší hru Gravel. Tady je Lukáš, alias Chaostory.cz a kanál XCO TV ve spolupráci s Xbox.cz. Co k tomu říct? No prostě Gravel. To dneska bude hlavní téma dne, respektive hlavní téma večera. A ještě než se na něj podíváme spolu, než se mu podíváme pěkně na střevíčka, na zoubeček a na všechno, co by vás o tom mohlo zajímat, tak si o tom něco malinko řekneme. Samozřejmě já vás zdravím do chatu, všechny aktuální i všechny budoucí, a pokud budete chtít cokoliv vědět, neostýchejte se zeptat. Tady si zknu menu, jak mi tady radí hra, a jdu se pomalu teda vykecat. Gravel. O čem je Gravel? Co je vůbec Gravel? Gravel jsou závody. Je to arkáda, je to terénní arkáda, offroadová, napůl relíčková, taková trošku. A je od studia Milestone. Někteří lidi, když slyšejí tady ty, už tady to spojení Milestone, arkáda, rally, tak už mají kopřivku, protože, jak jsme se přesvědčili u nedávného Monster Energy Supercross, tak Milestone i letošní rok hodlá a pravděpodobně upřednostňovat kvantitu nad kvalitou. Nicméně, já jim zatím nechci křivdit, ačkoliv si nemyslím, že tohle to bude úplně mega hit v rámci her, tak přece jenom to aspoň podle propagace a podle trailerů vypadalo přece jenom o něco líp než většinová, jak to říct, průměrná produkce tady toho studia. A už přece jenom konečně taky jednou musí, jak se říká, trefit zlatý důl a přijít s něčím, co bude opravdu teda bavit, čeho se člověk chytne. A proč by to třeba nemohla být tady ta hra zrovna, jo? Specialitkou tady toho je vlastně, že kariéra tady té hry je rozdělená do 4 kategorií. Jo, jedno je ježišmarja cross country, což teda máte kombinaci, to můžete znát třeba z Forzy cross country, jo, to je vlastně kombinace silnice terénu, pak jsou tady stadiony, pak jsou tady jakoby takový jenom přímo terénní věci, no a pak tu máme takový jakoby jak to říct, takový adrenalinový závody, jo, kde se bude skákat, různě lítat po vejškách a podobně. Mě to vždycky z ukázek tady ta hra připomínala, jestli teda znáte, Asphalt Extreme, jo, což je mobilní hra, můžete si ji taky zahrát na PC s Windowsem 10 a tam vlastně taky, jsou to vlastně terénní závody a jsou v extrémním prostředí, jo, jezdíte tam, dejme tomu, někde, já nevím, v nějakým Nepálu, jezdíte tam v Egyptě, jo, taky samý skokánky, takovýhle ty věci a já si myslím, že Gravel by tomu mohl být hodně blízko. Navíc, jak už tady dostávám připomínku od Konfixe, že ta grafika je zatím krásná, ano, zatím ta grafika není vůbec špatná, na konzoli Xbox One X máte i podporu, jo, od tady té hry. Nicméně vývojáři se zaříkávají tím, že bohužel není podpora HDR z toho důvodu, že už jako by tam nestihli do té hry dát, protože vývoj začal dřív, než byl vlastně jakoby Xbox One X hotovej. A jestli si dobře pamatuju, tak hra vlastně neběží ani ve 4K, což ale jako neznamená, že by určitě tam neměla mít nějaký ten grafický boost, jako dejme tomu nasvícení, nebo co se týká samozřejmě těch stínů a podobně. Jak bývá mým zvykem, já se tady projdu do nastavení, což teda asi tady toho moc nenajdu, klasický HUD display, kde máte nastavení mezi imperiálníma jednotkama a kilometrama. Jenom ještě abych řekl, hra nám dorazila do redakce dneska a já jsem ji tip-top stačil nainstalovat před tady tím streamem, takže upřímně jsem ji ještě vůbec nehrál. Je i tohleto moje premiéra, takže zatím jsem plný nadšení, plný očekávání a upřímně se zatím na to těším, protože vždycky si říkám, že každá hra má potenciál na to, aby byla dobrá. Už pak jenom záleží na tvůrcích, jestli ten potenciál využijou nebo ne. V nastavení jako takovým je tady úplný kulový, takže respektive to, co tam teda má být vždycky. Co se týká nastavení auta, tak si tady můžete nastavit přední, zadní tlumiče, diferenciál a převodovku, si tu můžete po tento noc, brzdy samozřejmě a tohle to je, ježišimaria, jak se tomu nadává, geometrie, jo, no, myslím, že jo, tohle to by měla být geometrie. Konfix se ptá, kolik to má gigabajtů, tak tady ta verze, tohle je hráno na původním Xboxu One a ta má 20 giga,
Jo, trochu mi to překvapilo, protože u Milestone to nebývá úplně zvykem, jejich Monster Energy Supercross měl tuším kolem 7 nebo 8, ale na druhou stranu tohle to je ne úplně ve otevřeném světě, ale jakoby dost to s tím koketuje, jako ty lokace tady jsou velký a prostě nebudu dlouho kecat, jdeme se na to podívat, protože určitě vás zajímá, jak to vypadá, mě to taky teďkon zajímá teda upřímně. A i když teda už teďkon je vidět, že ty modely těch aut prostě nebudou forzácký, jo, což asi od tady toho nikdo ani nečeká, tak mimo to mi teda ještě přijde, že to rozlišení na původním Xbox One X teda ani není full HDčkový, ono na tom streamu to možná nebude tolik vidět, ale mám takový pocit trošku, že se to zastavilo někde tak na 900p, tohleto rozlišení. Já teda musím říct, ty vado, že na Milestone docela teda zajímavá psychika aut, ty vado, kdy teda fakt mám pocit, že to auto je i auto, ty vado, pozor na to. Ta mrcha má i tendenci se mnou zápasit, což je teda super, ty vado, úplně. Ano, změnit kameru, ne, vzdálený kamery nemám rád, jinou. Jo, kokpit, paráda, hlejte, pro naprostý labužník je tu i kokpit, i když teda u arkády nevím, jak moc je kokpit dobrý. Každopádně z toho kokpitu teď si toho asi moc neužijete, protože Rokelu, ano, má to i rewind, že si to můžete nechat přetočit jak dlouho chcete. Jinak upřímně nevím, jestli je to pravda, ale myslím si, že první hra vůbec, kde byl použitý rewind, tak myslím byl Grid od Codemasters, v zápětí ho potom následovala myslím Forza Motorsport, takže teďkon to díky tomu vlastně patří skoro do každý arkády. Každopádně jakoby první seznámení s tím autem je docela příjemný. Musím říct, že to auto se chová tak nějak, jak bych od něj i čekal. Možná je teda i divočejší trošku víc, než bych teda čekal v rámci Milestone. To prostředí, když tak na to rychlosti koukám jenom, protože se snažím držet si tratě, tak to prostředí vůbec není špatný. Docela se mi to líbí, nic nikde nedoskakuje, je to takový plný, není to tady hlavně poloprázdný, nemáte pocit, že jedete fakt jenom v nějakých kulisách, což je nejdůležitější vždycky. Na beton by tu mohl být teda nějaký ukazatel, dejme tomu, jako je v relíčkách, i když teda to je, to už bych fakt chtěl asi moc, tohle to nejsou přímo relíčka. Graficky to jinak připomíná docela dost právě ten monster, se tam doprkený vohrady, Tak, teď jsem si okoštoval i jak vypadá destrukční model. No, že by to bylo dvakrát. Tady mi to nepomůže. Tak, tady jsem v loji, tak jako tak. A spadlo to úplně jinak než předtím to auto. Jajmarja. Tak, tady už nějaký bodovaný pozice můžu úplně zapomenout. Ale jako dobrý docela, auto je aspoň trochu rozflákaný, na výkonu to teda samozřejmě není znát, to jako vůbec. No, voda taky teda dvakrát nic moc, ale jak říkám, tohle to prostě nebude Forza, i když teda, de facto teda Forza Horizon, i když teda tvůrci za to chtějí pomalu stejně, protože když si pořídíte hru i ze všema, respektive když si pořídíte tu rozšířenou edici, kterou teď nevím, si nespomenu, jak se jmenuje, kde máte vlastně garantovaný season pass, takže teda veškerý obsah, který ta hra dostane, tak stojí nějakých 2400, což už teda je docela teda ranec mezi náma na Milestone, to je dost. No, jsem byl pátý, no. Tak znovu to nepojedu, s tím se pro začátek smířím. Ano, děkuji, nová trať otevřená ve Free Race. Jo, anebo pravda, Motorstorm taky může být, i když Motorstorm byl asi víc trošku adrenalinovej. Tak asi takhle, to prostředí tady bude hodně to důležitý. Jo, jestli tady bude solidní výběr aut a ty prostředí opravdu budou pěkný. Což teda by tady mělo být dohromady nějakých 60 tratí, záleží jak teda budou kombinovaný nebo z jakých
různých částí budou udělaný, tak určitě to tomu hodně pomůže, aby to toho člověka u toho udrželo. Tady vlastně teď můžete vidět kariéru, že musíte projít těma čtyřma věcma, jak jsme si říkali na začátku, abyste mohli porazit tady pana Volkra, který je evidentně král tady té soutěže. All the ingredients for another unmissable season are here. Stay strong. Offroad Masters is back. Tak. Hra teda vyšla dneska, jsem na netu rychle zkoukl nějaký hodnocení, takhle napříč různýma platformama, tak myslím si, že největší jsem našel snad... Kolik tam bylo největší? Jo, tady takhle máte rozdělenou tu kariéru, jo, a máte to zpřístupněný podle hvězdiček. Jo, předpokládám, že první místo zaručuje plný počet hvězdiček a pak se to bude odvíjet podle toho. Jo, když si z toho vyjedem, tak se podíváme, co je tady za režimy. Tady je free race. Ve free race je co? Tam si můžu jezdit jen tak, jasně. Jo, vidíte, free race. Tady se můžeme podívat, jaký tady jsou ty, jaký tady jsou lokace. Paráda. Aliaška, výborný, to se mi bude teda líbit, Aliašku to nemiluju. Namíbie, tam bude teplo, Pacific, muláky ostrůvky, parádička, tady máte Iron Mine Outback, to by mohla být co, to je Austrálie, správně. Tohle to smrdí nějakým podle mapky, to je co, to je Rakousko nějaký, jo, Mont Blanc, Bajvoko Rakousko teda. Tady máme Ameriku, LA, jo, to jsou ty stadiony tady to. Florida, tohle to je Lohéák, to je asi Francie, předpokládám, Rallycross. Franky Okaporte, taky bude asi Francie. Tady máme Litvu, nebo to je Lotyšsko, teďko nevím, no. Tady se vždycky spletu, co je to Latvie? To je Lotyšsko, Litva, jedno z toho, ono je to bez tak vedle sebe, to je jedno. Tady máme Vegas, Hell, co je Hell? Speedcross, to je někde sever, to je jaký Švédsko tohleto, CCA. Tady máme zase Ameriku, tady dokonce Jižní Ameriku, jo, takže těch lokací je tady teda relativně dost, už jsme na konci, jo, tady třeba ještě Španělsko, takže lokací je tady samozřejmě docela dost a záleží teda ještě, jak budou, jo, tady jsou potom variace na to, jo, takže dejme tomu na Aliašce, máte nějakých 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 10 až 11 těch variant, těch tratí, některý koukám, že jsou tady ve dvou layoutech, některý jsou tady jenom jedinečný, což zase není tak špatný, jako by těch závodů je tady teda teoreticky dost, tamhle je vždycky ukázka toho, v jakém prostředí jsou. Tamhle vidím i nějaký vraky, což je teda dost velká inspirace těma staršíma hrama už, který dávno vyšly. Tady máme Xbox Live, tak samozřejmě, u Milestone nic víc nečekejte. Milestone pravidelně má ve svých multiplayerech prostě jenom to, co nabízejí, jakoby v kariéře a ve volné hře, ale pro více hráčů, že si to můžete zahrát, jo. To samé to bylo i v Monster Energy Supercross, myslím si, že tady v té nabídce se to moc nebude lišit. Time Attack, to je jasný, to jsou časovky. Tady máme Weekly Challenges, což jsou teda, ježišmarja, hamr, ten je ošklivý, výzvy týdenní. No a tady máme stahovatelný obsah, ve kterým teďkon vlastně najdeme, pokud se nemýlím, Porsche pack tam je nějaký. Ano, to je on. Aktuálně je tam jenom Gravel Porsche Rally pack a ten už mám stažený a nainstalovaný. No, víc mi to tady nenabízí, tady se můžu podívat na ty rozšířený, respektive na ty plný, na to plný nastavení, tady je profil, personal data, ano, to jsme si nastavovali na začátku, HUD to samý, kontroler, jo, nečekejte tady nějaký, takhle, češtinu nebo nějaký mocný nastavení, tady nečekejte, jo, jakoby třeba teďko nezvykem, že lepší studia vám dávají na výběr u konzole Xbox One X, jak dejme tomu chcete využít výkon té konzole, to tady nečekejte, jo, u Milestone můžete být rádi za to, že ta hra vypadá tak, jak vypadá a buď přistoupit na to, jak mají oni postavenou politiku her a jejich hraní, anebo se prostě smířit s tím, že to nebudou hry pro vás. Každopádně já jsem tady dostal za tohleto dvě hvězdičky, moc se teda s tím nejsem ochotnej smířit, teda mezi náma. Zkusím to ještě jednou a zajímá mě, jak se tady vybírají auta. Respektive, kolik jich tu je vůbec, tyhle, to by mi zajímalo těch aut. Ano, tady mám... Jo, aha, tak auta jsou podle úrovně, jaký dosáhnete. To je takový... divný. Ne divný, je to spíš takový, že je člověk zvyklý na tom,
že si ty auta otvírá jakoby za to, co najezdí. Každopádně se teda můžeme podívat, jaký modely tu jsou. Je to tady od klasických relíček, jako můžete vidět teďkom, prostě nějaká ta éra těch 80. let počítám. Tady už pak máte, tohle to je Evo Tommyho McKinnona, myslím. Tady už potom klasika Impreza. Tohle vypadá na Escort určitě. Tohle to je nějaký novější kousek, to je Abarth. Ten můžete teď mít i v nějakém DLCčku v rámci Forza Motorsport 7. O tamto ho můžete znát. Tady klasika všech klasik, Lancia a Integrale. Můžete se na to auto podívat, jak chcete, přiblížit si to. Já s tím mám jediný problém a to, že ty modely aut vypadají... Já nevím, já mám pocit, když koukám na Angličák, jo, prostě. Jako bych neměl před sebou skutečný auto, ale jako by někdo dal přede mě prostě model Angličáku je 1:18, jo. Chybí mi na těch autech prostě jakoby to lepší stínování, ty lepší odlesky, takový je to... Je to takový strašně umělý, mi to přijde, jo. To jako nechci to jako kritizovat, ale bohužel to je u Milestone docela běžný, jo. Že ty auta nejsou úplně tak, jak bych si je představoval. Koukat tomu teď úplně na detail nebudem. No a... To v rámci tady toho se víc vybrat nemůže, nicméně nebojte se, nejsou to všechny auta, tohle jsou auta jenom rally v rámci tady té kategorie, ono jich je tam mnohem víc a dostaneme se k ním později, jo, ale v rámci rally tu máte tady ty auta, víc jich tu nedostanete a jak píše Config, je to na levely, což je napitelno, protože jako přece jenom taky bych si dejme tomu a radši vybral to autíčko. Jo, tak když si dáte showroom, tak už je to takový lepší, jo, už byste jim i věřili, že to auto je skutečný, ale i tak přece jenom to nemá takovou tu hmatatelnou hloubku prostě toho auta, já nevím, no, to je... Holt je člověk asi moc... tak bohužel i ty jiný nátěry jsou v rámci levelu, což je teda docela škoda, protože aspoň ty level, aspoň ty nátěry mohli nechat v rámci nějakýho free, nebo v rámci, dejme tomu, nějakých, dejme tomu výzev, že byste něco splnili bočního. To je dost škoda teda, no, no. Tak bohužel, no co se dá dělat. Dá se tu nějak nastavit, ano, tady, to mi teda zajímá. Den si nastavit nemůžem, počasí taky ne, obtížnost AI je tady od úplně nejlehčí po úplně nejtěžší. Já si dám takto medium, to mi vyhovovalo. Tady máme bezná pomoc, ježišmarja, nechci pomoct se rozbržděním. TCS-ko zapnout, ježišmarja, full stability. Kosmetická, a pozor, výborně, tady se i dá zapnout, aby se to rozbíjelo, čekat, active damage, zone mechanic damage, no zase na druhou stranu je to arkáda, tak asi nevím, jestli to budu přehánět, nejsem si úplně jistý, stabilita TCS-ko, helejte, víte co, já to zkusím vypnout, schválně, bude to do sranda, jak to pojede. Tohle radši nechám jenom na kosmetický, to se bojím, že bych někde odrbal, ale schválně to všechno vypnu, jak to pojede. Na tom se dobře pozná, jak moc to myslej s tou arkádovostí tvůrci vážně. Jinak předpokládám, že načítání asi nebude nejrychlejší, to u Malso nebývá. A když jsme, už jsme u nich, u Italů poblázněných, tak vlastně tady ta hra vychází po 14 dnech teoreticky, nebo tak nějak, je to 10 nebo 14 dnů, co vlastně vyšly motorky, jo, Monster Energy Supercross a vzhledem k tomu, že Milestone má nějakých, teď nevím, fláknu odhadem 150-200 zaměstnanců, tak jako docela respekt, že jako stihli vydat takhle blízko od sebe dvě hry a ještě mají jednu... Na letošek naplánovanou, jo, takže to jako teda respekt a bohužel skeptici řeknou, že to taky podle toho vypadá, no, tak možná trochu. Tak a ukažte mi teda, co umíte, když se všechno povypíná. Ty brďo, no, když se všechno povypíná, tak je to větší teda zábava. Jako ze všem vypnutým vás můžou pěkně vykolejit ty vado i ty takovýhle tlačenice s nima. Ale je pěkný, že oni tu jakoby nejsou takový betonový, s tím občas mám u závodních her problémy, že jakoby ty protivníci jsou snad z cementu. Vy do nich strkáte, odsouváte je, horko těžko. A oni se prostě nehnou, jo, zatímco oni když do vás strčej,
tak letíte pomalu ztratě úplně pryč. To tady nehrozí a tady opravdu jakoby máte, jaj, tady máte pocit z těch aut ze všech stejných, jo, že prostě oni jsou opravdu úplně plnohodnotní soupeři vašima. Vás takhle, ne vašima. Což oceňuju a uhni. Jediný, co se mi teda nelíbí, že ta umělá inteligence to také naporcuje, že vám ty vepředu ujedou. Což teda chápu, že je asi způsobený tím, aby vás teda nutili k lepším výkonům. Nicméně bylo to už předtím, když jsem jel, je to i teďkon. A nepřijde mi to úplně nejlepší. Oj, tak tady asi využiju teda i to přetáčení. Co se týká terénu, tak je docela fajnový, že to reaguje to auto na každém terénu jinak. Takže poznáte, když jedete po písku, když jedete tady po nějakým bahně, je to znát. To auto se chová jinak, má jiný brzdní dráhy, jinak to reaguje na plný cedník, jo. Takže to je určitě velký plus pro tvůrce. Ještě je otázka, jestli to taky bude zábavný, což vám řeknu za chvíli, až pojedu je taky jinou trať než tu, kterou jsem jel a kterou už jsem viděl. Za autama hezky zůstávají vyjetý koleje, že by to mělo nějaký vliv na jízdu, se mi nezdá upřímně. Nemám takový pocit. Ať jedu mimo nebo v tom, tak to jezdí furt stejně. To by šlo. Nicméně už je asi nechytím. V té vodě neočekávejte nějaký velký zpomalení, jo? To bych vytknul určitě, když už teda si to takhle hraje na docela... Do kelu práce, na docela zajímavý zpracování, tak určitě by to s tou vodou mělo teda něco udělat. Takhle projíždíte vodou a máte de facto pocit, že jedete furt rovně. Nic to prostě s tím autem nedělá. Nespomalí ho to, nezastaví ho to. Nabírání rychlosti za soupeřem jakž takž funguje. Tak jsem to uhrál na třetí místo. Hele, upřímně, když potom na to koukáš jakoby s větším zaměřením na to, jak vypadá to prostředí, tak jako to opravdu není taková hitparáda, jo. Já se podívám, jestli tady v replay se dá dát kamera, že bychom si to trochu víc přiblížili, nebo respektive jestli je tu třeba nějaký fotorežim, jakože vidím, že by tu měl být, jo, tak se na to podíváme a jako teda ono... Čekej, čím se dává pryč? Já chci dát pryč ten template, ale asi se mi to nepovede. Jo, každopádně tady je teda vidět, že když se na to podívám z blízkosti, tak jakoby není úplně ten písek nejlepší, jo, je to prostě jenom textura. Přijde mi to, že to snad ani nemá žádnou alfu nic, ty vado, že by to bylo nějak nad to. Jako při bližším zkoumání ty auta nejsou špatný, ale že by to mělo úplně nějak hodně polygonů. To jako taky teda neplatí, jo, upřímně, úplně. Dejme tomu na to, ježišimara, teď jsem jel úplně pryč. Nechci, tady chci. Jo, jakoby nebude to mít úplně tak mrtě polygonu, jako mají jiný závody aut. Na druhou stranu, chraň pánbůh, že to vypadá aspoň takhle, jak to vypadá, ale to prostředí nebude dvakrát velká hitparáda. Jo, to prostředí není velká hitparáda, to je takový, no, gumy, no. No, gumy jsou gumy a jsou divný, no. Lehce. Říkám, nemá to alfu vůbec. No, vůbec. Vzorek je prostě jenom textura, vůbec to nemá alfu, že by to bralo v potaz tu vejšku toho něčeho. Takhle z dálky voda není špatná, co se týká těch stromů, ty jsou na jednu stranu docela pěkný, protože nejsou udělaný 2Dčkový, ale jsou opravdu trojrozměrný. Oproti tomu tady potom máte zbytek, který je placatý jak... Já nevím, jak CDčko. A ano. Hold to bude, no, o kompromisech, jak to u Milestoneu bývá. Bohužel, tak to asi je. Takhle z toho replay to teda nevypadá ani moc košer. A jak říkám, to rozlišení rozhodně není full HDčkový. Ani omylem ne. Vždycky se v redakci dohadujeme s kolegou, který má zase oko na jiný věci.
třeba na detaily a podobně, já spíš na to rozlišení a fakt mi tohle to teda nepřijde jako Full HD rozlišení. Což teda samozřejmě Xbox One X teda zlepší, ale... A koukám, že Konfix už má jasno, že jeho peníze neuvidějí. Hele, to 1800 je jenom základní verze, ty vado. To je, vem si, že ta jejich special edice 2400, pokud si je dobře pamatuju, a to už se tady vyplatí. Zdravím Pavlíka do chatu. A bohužel, no, začíná mít stejný pocit, že to bude trochu drahý tohleto. Bohužel. Uvidíme, jak budou vypadat další tratě. Tady máme teďko na stadion, ten by mohl být trošku lepší. Uděláme si zase další prohlídku aut. Jaj, na stadionech máme tady ty bazmeky a ty já nemám rád. Ty já nemám rád. Ježiši, tady ty auta jsou pro mě humus. No nic, tady to teda protrpím asi. No a zase, typický bakeliťák prostě, to je... Já nevím. A zajímavý, že tady ty... Ne, ani tady ty... Gumy nemají alfu asi. Nemají no, ty vado. Je to takový strašně ochuzený. Jo, tak Konfix mě opravuje, že ta deluxe edice dokonce stojí 2700, kde máte ten season pass. No tak to už je... To už je krapet hodně teda, to už... To už se obávám, že není hnus, ale přímo drzost. A je to sprostý teda. Jako kdyby ta hra stála třeba tisícovku, tak je to tak ideální, jo. Řeknu si prostě, jo, tak je to nějaká AA hra, není to úplně nějaký high-tech, který si myslí na první třídu a je to naprosto teda v pořádku. 1200 by se dalo, ale takhle za plnou cenu... A konečně ta deluxe edice, no jako myslím si, že deluxe edici koupí maximálně psychopat teda. A nebo fakt člověk, který musí být úplně zapálený fanoušek pro tady to studio. Jinak to nevidím. No a tohle to bude špatný pro mě. To bude špatný. Jo. Helejte, tak vzadu na autě se aspoň teda točí větrák, nicméně to se točilo už, myslím si, že v nějakým prvním dirtu, takže to asi nemůžu považovat za nějaký extra přínos. Každopádně teda ty bestie jezděj, jako jestli na té hře možná něco vyzdvihnout, tak je to ten rozdílný jízdní model, kdy vlastně oproti té čelice jezdí tady ten zmetek úplně jinak, je na tom cítit, že to auto je o hodně lehčí. To jako pozor, jo, o hodně lehčí, o hodně citlivější na to, jak zacházíte, co to tam spadlo, Kriste pane, o hodně citlivější, jak zacházíte s plynem. A taky teda o hodně lehčí se s ním dostat teda nějak dopředu, mezi náma teďkon s tím autem. Každopádně pět kol tady mi přijde docela málo, to mám odjetý ty vado, ani cvaj. Samozřejmě, že po dojetí opět udělám rozbor, protože jako teď je to, teďkon jak jedu, tak opravdu, kdyby mi sem dali motorky, tak mám Monster Energy Supercross, který teda graficky mně přijde, že ještě vlastně předčí tuhle tu hru, možná, v některých ohledech, ale jenom teda v některých, to zase, abych to nepřeháněl, že ta hra je nějaká Ibra, ale to zase ne, žádná super taky není. Zvyknout se na to ovládání dá docela rychle, i s těma vypnutýma asistentama to dostanete dobře pod kůži a můžeme se bavit o tom, že i bez asistentů je to vlastně arkáda, která teda alespoň zkouší vaší pozornost s nějakýma náznakama fyziky. Myslím si, že tady to auto, když si vemu, teďko nevím v kterých dirtech, jestli to je dirt rally nebo dirt 4, přesně si nepamatuju, kde všude tady ty krabice jsou. Já myslím si, že jsou teďkon skoro snad ve všech relíčkách tady ty auta, tak tam vás to prostě u Codemasters potrápí mnohem víc. Ale i tady ten zpomalený záběr, to jsou prostě milestone, jo, zase Monster Energy Supercross, to je jako jedna ku jedný. Jehe, dostal jsem achievement, no děkuju. Jak se říká, teď už není cesty zpátky, jak máte jeden achievement, tak už to nezakecáte, že jste tu hru nehráli. To už tak bývá.
Ale jako je to zatím takový jako bezpohlavní, takový jako takový uniformní mi to zatím přijde. Jo, že se tady můžu měnit kamery, je hezký. Já se tady chtěl právě podívat na ten... Mně přijde, že když se přepnu jakoby z toho replaye do toho fotomódu, takže prostě ta hra jakoby zkrásní. Jo, je to sice blbý, no co řeknu, ale jakoby ta hra až v tom fotomódu chytila full HD jakoby rozlišení. Buď je to jenom moje zdání, opět, no zase, no, tady prostě chybí veškerá alfa, jakoby vystouplo z toho terénu nebo toho povrchu, je to hezký, tady jsou nějaký kamínky, to je naprosto v pořádku, tamhle vzadu jsou lidi, kteří jsou dělaný, snad ani nemají v obličeji ty lidi, jo, což je jedno, na ně ve stech tam nevidíte, to jako nebudu dohledat kraviny, budiš, jo, tak na to kašle pes, no, ale... Řekněme, že ty textury nejsou úplně všechny košer a pokud nemají nějakou hloubku, tak je to takový trošku divný. No, nebudu zase tak moc pindat. Samozřejmě, že kdyby jsme proti tomu vytáhli rok nebo skoro dva roky starou Forzu Horizon 3, tak jako úplně se to zahambí tady ta hra, tyvado, skočí do zdi, to samý kdybych vytáhl Dirty. Tak jako tady ta hra nemá šanci. O poslední VRCčku ani to nemluvím. I to je úplně někde jinde. To jako... Nedivím se, že bylo tady tomu týmu sebraný VRC, protože... Jo, už mám dostatek hvězdíček na to, abych se kvalifikoval dál. To je sice hezky, ale já se těším na tu Aljašku. Tak, Aljašku a další auta předpokládám. Jo, tak tady máme velký ten vagabundy. Tady máme offroadáky a to bude větší zábava. Ježíš Maria, tak to nikdy chtít nebudu, to dato auto. To už je lepší. A jsou tady i třeba, koukám, značky, které moc nikde teda nevidíte. Jo, tady Renault Dacia de facto. Jinak tady nějaký starý známý z her, právě jak jsme se bavili o tom, že mi to dost připomíná ten Asphalt Extreme. Jo, a tady už teda víc aut není, jo. Tady teda končí to tady tou nabídkou. Budiš teda... Nejsem si úplně jistý, že ten jízdní park zatím teda bude nějaký moc lákavý pro většinu hráčů, nevím. Nevím, co vy osobně máte rádi, ale já jsem spíš takoby opravdu spíš na ty rally auta. Hele, konfix, my jim to na hlavu házet, tam to nebudem, ale můžu ti garantovat, že v recenzi určitě teda rozhodně nebudeme rozhazovat teda číslama a myslím si, že tady to bude hodně rád, když se podívá aspoň někam pod průměr lehce. Každopádně Spin Tires, na ty nedám dopustit. Ve Spin Tires je úplně přesně ten terén, který bych chtěl vidět v nějaký takovýhle terénní hře, jo. A nemusel by se úplně tak deformovat, ale prostě, aby tak vypadal ten terén aspoň. A jak jsme si nedávno připomínali, tak prostě Spin Tires pořád paráda. I teďkon s tím novým rozšířením, který bylo gratis, tak to je úplně někde jinde. Já si myslím, že kdyby někdo vzal ten model, na kterém fungují Spin Tires a pokusil se na tom postavit závodní hru, tak by to nemuselo být úplně špatný. Samozřejmě teda nebrat to tak úplně doslova, jo. A na, jakoby zase, proč ne, mohlo by to být teda zajímavý. Hrabat se ty vado v pořádném terénu s takovýma rýčkovýma autama. Uvidíme, co nám letos přinese Dakar, který byl ohlášený relativně nedávno. Bohužel tam na tom dělá tým, který skoro neznám, takže... Tak, Aljaška, mám rád Aljašku, tak mi to nepokažte. Jinak ve videích si pamatuju, že když jste do někoho narazili, tak... Za prvý teda mi to ve videích teda přišlo teda mnohem hezčí ta hra. To za prvý. A za druhý si pamatuju trailery, že když jste do někoho narazili, tak se obraz udělal černobílej. Tady to není. Nevím, jestli na základě nějakého feedbacku to autoři odtamtud vyndali, nebo jestli já jsem to přehlíd v nastavení grafickým, což teda si nepamatuju upřímně. Ale vím, že jsem si říkal tenkrát, když jsem to viděl poprvé, že to bude věc, která mi bude děsně trhat žíly. Tady to teďkon teda není, což je na jednu stranu dobře.
Smutný na tom je, že třeba ten level design těch tratí by nemusel být vůbec špatný, jo? Ale všechno ostatní je prostě takové nějaké, když to řeknu hezky po česky a velice slušně. To samý ty zvuky těch aut, je to takový obyčejný, jo? Já teda mám při streamu vždycky zvuk ze hry jenom na jedno ucho. Ale jo, tak jako stromečky tu ani nejsou. Jo, ty prostě nejsou, stromky nejsou. Stromky se nekonají. Komu to vadí ve Forze, že tam můžete ty stromy aspoň štípat v Horizonu, tak tady s tím projedete, jako by tam ani nebyly. Odezva z ovladače, jo, nějaký vibrace. Tam jsem měl teďko v té jeskyni po kamínkách, absolutně nic, jo. Že bych cítil nějaký prostě vibrace potom, ne, furt to vibrovalo úplně stejně, ať vemu shooter nebo nevemu. Taky, to je naprosto nevyužitý, tohleto. No a ze střední obtížností a povypínanýma asistentama dostat se na první pozici, vidíte, že jakoby není nějak extra náročný. To se na to víceméně ani úplně nesoustředím, protože já když přitom kecám, tak mi jde soustředění do kelu. Upřímně to jsem nečekal teda, já myslel, že ty zábrany jsou plný, ne že jsou takovýhle papírový, takže tady jsem byl teďkon ochcán. No, to mi nedělejte. Teď jsem říkal, že budu první, teď jsem si to teda zakřik. Do kelu práce. Ježišmarja. To je ostuda, já si musím dát restart. Ale to je strašný to doklamání, ta zábrana opravdu vypadala, že je to dopevná. Zdravím Koubec, hele, ahoj. A jo, za to nechtějí plnou cenu, hele. A dokonce v deluxe edici, ne teda malou. A jinak, kdo je odkojitěnej Forzou, tak tohleto pro ně musí být naprostý horor, protože jako čím díl na to koukám, tak je to po grafické stránce naprostý mordor tohleto normálně ta hra. Normálně mám pocit, jak když hraju hru, která měla být určená pro konzoli Xbox 360, někdo ji vytáhl po letech tyvado od někud z šuplíku, řekl si, že bude stačit jí trošku oprášit, vylepšit pro aktuální generaci a šouplí normálně na nynější konzole a PC a to s plnou cenovkou. Některé věci tu jsou pěkný, jak říkám, třeba to prostředí, level design, proti tomu bych nic neměl. To jako by se mi docela líbí, i když teda jenom v dílčích fázích a ne všude jsou ty tratě pěkný. Ale ty vado, jak vypadají ty auta, to je, i teďkon mám pocit, že jedu teda s angličákama, že prostě nejedu s pravýma autama. Nehledě, že jako teda hledat na tady té hře něco originálního je fakt dost těžký, protože tady fakt nic originálního není, ty vado, na té hře. Jo? Některý úseky mě fakt přijdou i docela okopčený z Forzy, nebo vyloženě vykradený, jakoby. To, že tady máte ty vzdušný brány, tak to už je samo o sobě, že jo, na přezdržku, ale budíš. Zase lepší, než kdyby vám tam dali klasický, o který se vždycky bangnete, ale je to prostě. Upřímně moc nechápu, na koho je mířená tady ta hra jakoby aktuálně s tou cenou, kterou má. Protože jakoby za tu cenovku seženete hry, které vám dají, když ne to samý, tak hodně podobný. A vlastně se u nich vyblbnete bez ohledu na to, jestli hledáte arkádu nebo simulaci, protože většina těch relíčkových her, samozřejmě Forzu teda nevíma, je Horizon, ze který si můžete teoreticky udělat cokoliv, záleží co tam aktuálně jedete, tak jakoby prostě to je. Je to čudný tohleto. Hele, Konfix, třeba to na Steamu aspoň hezky vypadá ta hra třeba na počítače, anebo prostě jsou lidi už zvyklí na. Ne zvyklí, takhle, smířej se s málem, stačí mi málo, takhle možná.
Ale nicméně, jako nebylo by špatný se úplně podívat teda na PC verzi. Co teda aspoň teda ocením, že to auto je teda špinavý, ale jako nicméně, tak to je asi tak všechno teda. A bylo by smutný, kdyby to teda špinavý nebylo. Každopádně na původním Xbox One to určitě nevypadá tak, jak to mělo vypadat teda v trailerech. To ani obklikou ne. A normálně se začínám trochu bát hry. No tak jako The Crew, hele, The Crew je proti tady tomu normálně no hra roku, ty vado. A další legendární autíčka a těch tady koukám moc není. No, hlavně teda mi přijdou ty levely strašný, ty vado, já teda mám teďkon level 4 a tohle je až na 31. Jako já si nedokážu představit aktuálně, že u toho někdo vydrží až do nějakého levelu, tam myslím byly auta předtím až na level 70. Ty vado, to ty lidi u toho nemůžou teda vydržet normálně. To budou masochisti přímo. Jinak můžete vidět, že teďkon je Porsche nacpaný úplně všude. Od té doby, co už necukrujou s EA, tak je máme teďkon úplně všude, Porsche. Díky za připomenutí, Confix, demo je i na Xboxu. Takže kdo si to přece jenom chcete vyzkoušet na vlastní kůži, chcete si projít takovým tím malým peklíčkem na svý vlastní konzoli, tak si můžete to demo stáhnout i na Xboxu. Hele, koubec mikrotransakce na level v profilu tady nejsou. Zatím tady v rámci doplňkové výbavy placené je akorát Porsche balíček a myslím si, že na storu toho není o moc víc. Já se schválně podívám. Ale jako tady by mikrotransakce hele možná i nebyly špatný. Tady by možná i nebyli špatný. Ježišimaria. Jo, tak se zatím vykece, já si tady, tady najdu, co potřebuju. To víš, že jo, ti to taky garantuju, kamaráde. Teď jsem tě sice nevnímal, co? Každopádně takový drobný informace, když si stáhnete demíčko, tak to demíčko má nevím kolik, tady to samozřejmě není napsaný, kolik má demoverze, teďko to tady nemůžu najít, takže vám nepovím, kolik má demoverze, každopádně v demoverzi jsou k vyzkoušení 4 auta, a to de facto všechny, který jste teďkon viděli. To AT1, AT2, že další dodatečný bazmek ke Gravelu je teda season, no teď tam toho fakt moc není, teď je tam už jenom sezóňák. A to je všechno, no a season pass samotný stojí 700. Takže hele, koubec je mi líto, ale mikrotransakce, které by ti vylevelovaly postup, tady zatím nejsou. Každopádně si myslím, že od Milestone teda už bylo docela dost teda drzí jenom to, že sem prostě dají sezóňák, jako jo, protože tohle nemůže absolutně, no nemůže, tak ono se to bude prodávat, tyvar, věřte mi, že jo, ale nevím, no. A to jako musím říct upřímně, že jsem se na tu hru i docela těšil, tyvar, normálně, protože jsem si říkal, že to bude dobrá arkáda. Ale aktuálně fakt nevím, na koho je takováhle arkáda přímo teda mířena. Tady už mi zase ty reakce toho auta přijdou strašně až moc teda přehnaný, že jsou až moc tupý teďkon ty reakce toho auta. Jako nevěřil bych, že to řeknu, ale Monster Energy Supercross mi teda bavil asi víc než teda tohleto. A to motorkám dvakrát neholduju. Ale tady koukám, že bych si musel dát obtížnost asi fakt na hodně hard. Jo, de facto si jezdím stylem brzda plyn, jo, nějak to teďko moc neřeším ani. Samozřejmě, když ty tratě neznáte, jezdíte trochu opatrnějš. Protože ukazatele tu jako takový, kromě těch bočních ala Need for Speed nemáte. Kolik je kol? 3 jenom, jo. Tak to je takový
Každopádně je mi líto, že dneska asi odradím většinu hráčů, kteří nad tím přemýšleli o koupi. Že si to fakt asi nekoupí, protože... jako i kdyby, aspoň kdyby ta hra nějak jako vypadala opravdu, jo, kdyby byla fakt jako hezká ta hra, nebo... Tak ani moc neřeknu, ale... Je to takový, nevím no, asi i poslední Need for Speed bych si pustil spíš než tohleto. Jinak díky koubec, 5,5 giga má demovka, takže to je vlastně čtvrtina velikosti celé hry. Jo, hele, na PlayStationu by to teda mohlo být hit, oni vlastně nemají žádný takovýhle závody svoje. A na fyzikálním modelu fakt akorát oceníš asi to, že to jezdí na každém povrchu jinak, i když teda teď mi to teda přišlo, že to jezdí úplně stejně. Ať tam byl za povrch, co tam byl. Prostě milestone, já si myslím, že bychom vlastně ani tu recenzi nemuseli u nás na webu psát a prostě napíšeme, že Gravel je čistokrevnej milestone a dáme tomu, nevím, nějaký hodnocení. Tady bych to na moc neviděl, tohle bude hodně malý hodnocení. Jelikož to u nás bude dělat Lukáš, aspoň teda doufám, že nedostane infarkt, až si to prvně pustí, tak nevím teda, kolik tomu dá, ale jako recenzovat tohleto má maličkost, tak nevím, jako jestli jsem motorkám dal 6, tak tohleto je tak aktuálně teďkon tak na 3 nebo na 4. A to jsem ještě hodně velký optimista, mám dneska relativně dobrou náladu. Tak no, to je Milestone, co se stane novým udavačem směru průměrnosti, protože to je opravdu, na tomhle se nedá... Já se na tom fakt snažím najít něco pozitivního, ale až na ty lokace, kterých je tu relativně hodně a jsou aspoň hezky navrhlí, i když teda nevypadá graficky nic extra, tak aspoň to bych třeba jako ocenil teda, že ty lokace jsou hezký, jo, a budiš, tak to je fakt pěkný, ale jako jinak nevím, no. Fakt mi to připomíná strašně Asphalt Extreme, ale ten má aspoň větší šťávu, tam prostě jakoby, je to jakoby ještě víc arkáda, jak je to trochu šmrclý ještě jakoby tím burnoutem, že tam můžete s tím větrákem likvidovat ty protivníky, tak to má takovej víc šmech a hlavně je to mobilní hra a je free to play, když to za to nechtějí plnou cenu, což je teda trošku... Je to tak, jsou to králové průměrnosti v Milestone. A opravdu platí, že co dostanou do Pazour, tak... na to se hodně rychle zapomene. Tak, říkám, ten level design by přitom nebyl špatný. Tohle to, jakoby, jsou ty prostředí každý jiný. Ale jako... Nemáte z toho takovej pocit, jako když prostě jezdíte do Horizon, to se ani prostě nedá, jako to... Já se obávám, že aktuálně snad není nikdo, kdo se může tyvado přiblížit hratelnosti Horizonu, to prostě nejde normálně. Playground Games teďkon udělali z Forza Horizon opravdu etalon arkády a jelikož tam máte namíchaný úplně všechno od... No, tak to je prostě trapný. Jak to je jedeno v té vodě, to je naprostá trapárna. Naprostá trapárna. A jelikož fakt teda v tom Horizonu máte namíchaný úplně všechno, od silničních po takovýhle cross-country závody, tak jako vlastně teoreticky takovýhle závody teď nikdo nepotřebuje. Jo, jakoby. Já nevím, Milestone asi nesehnali hold na nic licence, nemohli se tentokrát zaštítit žádným lébem, který možná se budí ze spaní ještě dneska. Čemu to propůjčil jméno. A prostě tak teda udělali Gravel, který je vlastně ale úplně to samý jako všechny ty závody předtím. A jako tady fakt jako... Tohle se musí prostě špatně hodnotit tady ta hra, jako by už jenom tomu samotnému člověkovi, který to recenzuje.
Za mě aktuálně na celý hře nejhezčí v opadu tratě, asi, no. A to, jak jsou postavený. Já u ty dily, no nestrkej do mě. Na prvním rande ty vada už takhle jako zhurta, jo. Jaj! Poklohněná zatáčka, ale vejdu se tam. Bo považte se mě někdo předjet, popičáci. No, i prostě ty prskavky na konci, ty vado, to je jako, co já nevím, tak to si tam nemůžou vymyslet něco do rodinného. Třeba nějakou kozatou, macatou roštěnku, která tam bude třeba mávat fáborkem nějakým. Hele, voda možná krásně stříká, ale jezdí to v ní úplně stejně jako na té silnici, ty vado. Jaj, Maria. Tak to jsem teda upřímně nečekal, ty vado. A to jsem vás ochudil dneska o Evil Within 2, ty vado, z vlastního pohledu, kvůli tady tomu. I když vlastně jsem jenom teda vystřídal jeden horor teda za druhou. Jeden horor za druhý, tak on je to jedno. No a nesnad, teďkon má ty vado z každý závody, teďkon mají na konci tamhle fireworks a serepetičky různý bouchací a tak tam dám nějakou roštěnku, je to, no. Ta tam vyšpulí štyrky pěkně, zamává něčím a tralalala, konec toho závodu. No, co tady s tím? Tady byly někde ty dlouhý, ne? Jo, tady to, o, level 30, tak to se ještě dá, ty vado, do levelu 30 se možná i někdo dostane. Tak zkusíme Subaru. Co to udělá na stadionu? A já jsem z toho zase tak teďkon depresivní úplně z té hry, že mi zase potom budou chodit vzkazy, že si mám nechat svoje tyvado od cesty, ale to prostě nejde. To je, když se na něco těšíte relativně a dostanete tohleto, tak to nejde. To je ještě docela umírněná reakce potom. Aspoň, že to načítání je teda relativně rychlý. Zdravím dechovku. Hele, já z boje neutíkám, takže Battlefield dneska určitě nebude, ale začínám litovat toho, že jsem nakonec nedal ten Evil Within 2, který jsem měl původně naplánovaný. Protože asi bych si ho možná užil víc než tohleto. A vy byste si asi to možná taky užili trochu víc. I když i tohle je svým způsobem malý horor. Tak beru zpátky. Není to úplně nejlepší, že ty auta se chovají takhle. Protože evidentně soupeři vydržejí o hodně málo zase. Kam mám jec? Sakrble. Tudy? Jo. Ty stadionovky jsou hrozně lehký. Boha Mariu, to jsou dvě zatáčky, já jsem první. Možná kdybych jel pospátku, tak to bude vyrovnaný. Asi si budu muset. No jo, jenže zase, když já si spíchnu těžší obtížnost na tady ty stadionovky, tak pak zase nebudu stíhat, nebo to budu mít tip-top na klasických závodech. To je další věc, taková trochu nevyrovnaná umělá inteligence. Jako hezky se tu driftuje, ale tam to asi začíná a končí. A dost si neumím představit, že když si zapnete úplně naplno všechny asistenty, no tak to už potom de facto jezdíte s prstem v nose, protože takhle už mě přijde to ovládání hrozně easy. A zase prskavky. Furt nějaký prskavky tady. Diváci by taky mohli třeba aspoň sem tam nějakou fotku pořídit. Teď mě tu někdo srazí, ne? Co jsem si myslel. No
No tak jak jsem se bál, že by mohli teda v Milestone udělat něco echt dobrýho, tak už jsem zase úplně klidnej, ale úplně. Svět je ještě pořád v pořádku, protože Milestone dělají furt ty samý hry. Aspoň na něco je spolehnutí. Divogulíne. Počkejte, neblbněte tady teďkon. Se nemůžu otočit. Herrspitz, ty vado. Se neotáčím úplně na opačnou, úplně na nejlepší stranu. No to je úplně jedno, třetí, čtvrtý, pátý, tady je to fakt fuk. Another edition of Off-Road Masters is coming to an end, but don't despair. We'll be back next week here on Gravel Channel. Neboj se, dechovka, my ještě Battlefield vytáhneme. Minule to úplně nešlo podle našich představ, takže my ještě určitě Battlefield vytáhneme. To se nemusíš bát. Musíme si přece napravit reputaci z toho, když nám to minule tak nešlo, respektive když hra nebyla úplně v té kondici. A jinak souhlas, tohle to možná půjde do slevy ještě dřív. Tady neočekávám nějaký velký prodeje, ostatně Milestone asi nemají nikdy moc velký prodeje, co jsem někde četl, tak prej jsou rádi, když se jejich hry prodávají v řádech desítek tisíc, nejvíc pár stovek tisíc, takže a to se obávám, že ještě musí spojit dohromady veškeré platformy, na které to vychází. Tudíž tohle to bude hodně rychle levný. A tady máme další klasiky, pozor. Tady ty autíčka jsme ještě neviděli. Poršáček, ten je taky v tom balíčku, to můžete vidět, je tam ten nákupní košík. I něco novýho. Já nevím, to jsou prostě Angličáky ty auta, to vůbec nevypadá jako skutečně auto. Buď Angličáky, anebo vystřihaný z ABCčka. No. A nikdo mi to ne... Myslím, že v Milestone mají i možná povinný, aby si ty kopie kupovali sami, jo? Což prej teďkon taky někde nějaký studio prej malý dělalo na Steamu, nutilo lidi, aby si koupili svoji vlastní hru vývojáři a ohodnotili ji potom na Steamu. Tak já se obávám, jestli v Milestone neděle něco podobného. Kdybych tam pracovalo, dejme tomu 150 nebo 200 lidí a každý ho přesvědčili, že musí on a další, dejme tomu 2-3 tu hru koupit, tak jako to nějaký čísla pro začátek udělá a o to už se dá aspoň nějak odpíchnout, ale jako já nevím, to je... Na druhou stranu říká se, že darovanýmu koni na zuby nekoukej, takže... Ježišmarja, časovku jedu jo, na deštičku jo. Tak, jsem s tím. Potom se schválně koukne... Jo, pozor, teď jsem se až i chvilku lekl, ty vado, že by to mohlo vypadat tak zajímavě. A inovace... Takže já bych vám to přiblížil, že bych měl pocit, že si to teda smažím na vodě, to se říct nedá. To zase tolik ne. Otočka, ano, výborně, i když teda auto se teda snaží se smíkat, co to jde, tak si spíš připadám, že jedu na nějakém sněhu, než na vodě. Louže a čima občas projedu, jestli to jsou teda louže. Tak s autem taky nic nedělaj. Jump, little bit high, jump. A jump everybody nakonec. Ten efekt toho deště na té obrazovce je naprosto tragický, ty vado. Oceňuju snahu teda, že se aspoň ty kapky teda hejbou s tím, jak zatáčím, jestli teda dobře vidím. Nicméně to už má nějaký pátek naše milovaná Forza Horizon a teda v daleko lepším zpracování a to základní edice teda stojí stejně.
což je určitě důležitý připomenout, že za stejnou cenu, za kterou chce Milestone tady za tu hru, tak za stejnou jste si mohli koupit v den vydání Forza Horizon 3. A spíš mám pocit, že mi tu obrazovku někdo poblil, ty varo, než bych tam měl na tom déšť, ale to je jedno teďkon. Každopádně aspoň ta trať vypadá zajímavě, že se ty světla trošku odrážejí v té trati. Vo autě se to moc říct teda nedá, tam by to nasvícení mohlo být ještě o něco lepší. No já se ptám na jediný. Kde je ta grafika, kterou jsme viděli v trailerech? Na původním Xboxu One teda rozhodně není. Toť má odpověď. Jestli jste někdo masochista, máte Xbox One X a stáhl jste si demo, tak mi dejte vědět, jestli je to stejně hnusný jako tady. Protože opravdu tohleto ani zdaleka není jako v trailerech. Blam. A jinak ty časovky jsou děsně teda nudný. A šíleně. Jako kdo si rádi driftujete, tak to se vám tady bude líbit. Tady to jde úplně samo. Jsou takový Need for Speedy. Second position C. No hele, PGR bylo zlatý proti tady tomu. Ježišmarja, vraťte někdo Project Gotham Racing. Ježiš, co bych za něj dal. Hele, koupec díky, tak to teda schválně zkus na vrcholným modelu Xboxovým. A jestli si z toho nesedeš na prdel, tak radši ani nepiš. Ne, tohle je opravdu... Jako bylo by to úsměvný, kdyby fakt ta hra stála polovinu, nebo aspoň o třetinu míň, ale Kristovo ráno, 3Ačková cena, to ne, to neblázní, jděte. Tady normálně tu hru koupím na Steamu a vlastně bych mohl vlastně uplatit refund, když se to tak veme. Zkusit to na Steamu, dát report, jak to vypadá na PCčku. A pak si to nechat vrátit, jenže se obávám, že na takovýhle hry se asi refund nestavuje. Tak, pojďte do mě. Pojďte do mě. No na tom matovým autě to vypadá ještě víc eklhaft než ty vero. Na tom normálním. Puste čolka dopředu. Uhni.
Přitom tady úplně vidím ten potenciál, který by ty tratě měly. To je až neskutečně smutný, co by z těch závodů mohlo být, ale přitom není. Jaj! Ty vagabunde. Jděte do killu s těma ajchama, ty vado. To si to chcete jako to vyžehlit, nebo co? Uhni. Já! Hezký. Teď jsem byl tak zaskočený, že jsem i ten rewind zapomněl dát. Já nevadí, asi vás dojedu. Počkejte, vy baziliškové. Trošku mi oči. Neblbni. Jo, a když jakoby ty sloupky podkopu všechny, tak spadne to aspoň. To bych chtělo vyzkoušet. Tempo je zběsilý, koně se splašili. To je tak jediný, co mě přitom na... Ne, nemyslíte vážně. Mně se to zaseklo. Si děláte... Nebudu zprostej, ty vado. Nemůžete myslet vážně, že se mi zasekne hra. Šmanko, té Malsou neodladí ani jednu hru, kterou vydá. To není možný, tohleto. V motorkách na denním pořádku při každém závodu a už i tady. No, zase. Bacha, nejezděte víc jak no 150, protože se vám to začne sekat. Uhni, ty vado. Jaj, Maria, tak to je konec. Even though today's live broadcast has come to an end, Gravel Channel is always with you. Go to our website. No tohle je opravdu nolek na zácpu, teď jsem se z toho málem po ten tonci já, to jsem dneska četl, že prej není Andy Aron, co bych si vzal potom, ty vado. No a z toho záseku to už jsem se bál, že už se to ani neocekne. Oj, Kristuše. No, tak jsem zatím třetí. Hezké. Pojďte do mě. Ještě, že máme ten březen a zlepšíme si chuť v březnu nějakýma pěknýma hrama. Šmanko, to už aby vyšli ty piráti. Přísám, že si vemu dovolenou a neotrhnu se o to. Víš co, Confis, tohle to je normální. Tohle je prostě typický milestone. To je... I motorky se sem tam sekají, takže... To je klasika tohleto. Bohužel je to smutný. A vlastně nejenom Piráti příští měsíc, jo. Březen je strašně bohatý, můj... Redakční a streamovací kolega už nemůže dospát, až vyjde no Pure Farming, nebo jak se to jmenuje, to nový farmaření. Na to se strašně těší. Pak je tam, jestli se nepletu, tak březen taky patří Far Cry, takže tam bude co hrát. A když se ještě vrátím k těm Pirátům, tak Sea of Thieves, Xbox Game Pass, od prvního dne, jako co víc chtít. Dá se tam sejde tolik, že... Nám z toho bude špatně. Uhni ty vrabčáku. Jedu, ne? Marně přemýšlím, kromě teda levelování, že jo, profilu, na co mi je sbírání těch XPček. Obávám se, že jinak asi úplně na nic, pravděpodobně. Což je nejhorší, tady jakoby chybí ta motivace k tomu být lepší. Jasně, tak odemknou vám auta. Ale jakoby ty levely jsou tak daleko od sebe, že jako upřímně teda...
čekat 20 úrovní, než se mi odemkne auto, to není úplně nejlepší, jako já nevím, proč tu nemůžou být klasický nějaký peníze nebo nějaká herní měna. Proč furt musí vymýšlet nějaký kokotiny, ty vado. V motorkách takový výborný systém, který fungoval, když si člověk mohl i tu motorku vylepšit, koupit si tam licencovaný díly, všechno. A tady prostě koupí licence na auto. Ty vole, co to bylo? Jsem si to asi spletl tu hru, to bylo Skippy se vrací teďko. A tady oni koupí jednoduše licence na auta, nebo jim možná zbyly nějaký ještě ze starých her. A tím to skončilo. Naschledanou. S bohem tvá Máňa. Co by jim to udělal, kdyby se tady taky dali tunit auta? If you didn't faint watching this race, you're used to strong emotions. The meeting is next. No tak stationaři tam mají God of War, no tak jako nebudu říkat, že tam nezávidím, že jo, tak jako to je God of War, to je jedna z mála her, kvůli který bych si snad i ten PlayStation znova teda pořídil, ale se, až si oni budou dávat Kratose, tak já se budu někde popelit u nějakých ostrovů a hledat ztracený poklady. Díky za tip, Deep Rock Galactics, není to ta střílečka pro ty čtyři lidi v té kooperaci? Myslím si, že jsem něco viděl, ale upřímně si nejsem jistý, jestli je to ono nebo není. Oni tady ten týden vycházejí dvě ty hry, které jsou na multák pro čtyři lidi. A jedno je, myslím, právě je to Deep Rock Galactic. Tak určitě bychom se na to podívat mohli. Při troše štěstí bychom i mohli zahrát. Myslím si, že všechno se asi bude dařit líp než tohleto. I když tohleto je prostě takový, ta hra by byla dobrá, na tady tom je nejhorší, že vy vidíte, že ta hra má potenciál, respektive, že jakoby má ty základy, na kterých by se dala postavit dobrá hra. Ale pak tam vidíte tu strašnou haldu věcí, která je špatná. A je to opravdu k pláči. To je fakt moc smutný tohleto. Jo, je to ona, vidíš to. Tak mám ještě dobrý povědomí. Já bych vám ještě tenhle týden rád ukázal Mulaku, která má vyjít v pátek. Ale bohužel nevím, jestli se nějak to sejde. Protože zítra vám Lukáš ukáže Bridge Constructor Portal. Nebo Bridge Constructor Portal, já teď nevím, jak se to jmenuje. Prostě kombinace těch her, jak tam stavíte mosty a portálu. A ve čtvrtek samozřejmě máme kooperaci a to bychom vás se rádi vrátili k Prominence Poker. Ale jako nikdo neví, hele. Možná bychom tam mohli vytáhnout ten Deep Rock Galactic. Když to schrastíme. A tam samozřejmě by záleželo na tom, jestli je to jenom čistě pro čtyři, že to musí hrát čtyři. Tak pak záleží samozřejmě, jak funguje matchmaking, jestli to hodí, dejme tomu, dva lidi spolu. Uhni, Enders, ne. Máš tlustý sklo. A nebo jak tam právě ten muťák funguje. Eliminated, to je eliminačák, není ne. Jaj! Sorry, to nebylo úmyslně. Ježišmarja. Jako tuhle hru, tady ta hra by teoreticky mohla mít potenciál v multiplayeru. Protože ten musí být tak naprosto šílený a hráblej, že by mohl být až zábavný. Furt mám Endersna přilepenýho na tom předku, ty vado. Což mě připomnělo jeden starý vtip s Pepíčkem a s Melounama. Ale není po 10. hodině a já ho tady rozhodně nechci teda replikovat. Takže si ho nechám pro sebe. Jako fakt ten potenciál by tu byl. Tratě je asi to jediný, co fakt je na tady tý hře hezký a pochvalitelný. Jaho, pomoc! Jinak vydržte, hned se vám budu v chatu věnovat, já to jenom dojedu, jo. Já když pak čučím k vám, tak jezdím ještě hůř než normálně a kazím si reputaci, která už tak stojí za veliš hlavu, takže just a moment, please.
Teď jsem myslel, že mi praská ve sluchátkách a on je, on je to ten vejfuk. Tak aspoň něco, aspoň tady rupe ve vejfuku. To sice už dělalo před, já nevím, asi 15 lety, ale... Vždycky na těch hrách přijde vtipný, jak se před váma dokreslou ty stíny. Těsně než tím projíždíte. Je vždycky strašně hezký. Hezký a tak strašně naivní. Nebo třeba dorůstá tráva. To mám taky strašně rád. Joj. Bacha na to. Teď se mi ta Hilda smekla a málem se tam zůstal. Tady mi první místo neseberete, ani kdyby nevím co. Ani kdyby se mi do cesty postavila Kardashianka. Přejedu, couvnu, ještě vyhodím rezervu. A jo, i na ten jízdní model se dá v pohodě zvyknout. Není zase nejhorší. A. Hele, to je svatá pravda, Konfix, že je nejlepší mít všechny konzole. Jenže zase bohužel nejsem tak úplně finančně zainteresován, abych si mohl aktuálně dovolit úplně všechny. A přece jenom jsme XCO TV a Xbox Web, takže určitě bychom tady neukazovali teda PlayStationovou hru. I když teda zrovna teda God of War bych si teda klidně nechal líbit, tak klidně bych teda ukázal. Jinak díky za info, že by to mělo jít i teda ve dvou. Jo, děkuju, tak jste mi dali trofej. Jo, interakce teda s mixerem, jo. Čeče není špatný, to bychom se na to mohli podívat. To probereme na grémiu redakčním. Sedneme si ke kulatýmu stolu. A uvidíme, co s tím uděláme. Ježiši Maria, tak... Můžete celkem získat 180 hvězdíček, respektive musíte, pokud teda si chcete mít vodem šedý úplně všechno a všechny věci. A já jsem zatím jich získal teda jenom 22 a už tedy začíná být řádně unavený z toho. Jo. Scott Parker, California. Kamaráde, vypadáš jak když ty vado na konci 70. let strčili do mrazáku a vytáhli hli tě teďkon. Tak to jsem zvedavej. Jinak tady to tady má fungovat jako takovej vej boss, tady to individuum. Tak uvidíme. Jak moc náročný bude. Zatím jsem neměnil nastavení nic, takže furt jedu od začátku na tu stejnou obtížnost. Dobrá volba, že si hele prodal PS3 a koupil Xbox One. To ti tyva dopřeju. A chválím, a hlavně to rozforzou ještě. To je správný. Jako nebudu říkat, že taky neuvažuju nad tamhle PlayStationem. Nicméně já mám teď velký dilema, já si buď pořídím Xbox One X, anebo PlayStation 4 Pro, takže v obojí mi do kupy nejde a už teď se prohřešu proti svýmu zaměření, že vůbec přemýšlím nad tím, že si koupím PlayStation. Ale třeba přiznat, že i konkurence má pár dobrých her, co si budeme povídat. Já jdu jenom proti tomu Mamelukovi, jo. Jej, tak se ukáž ty vagabunde. Uhni ty čabajko kalifornská. Já nestrkej do mě, kamaráde, to tady můžu dělat akorát já na to mám povolení. No ten se aspoň nedává tak lehce.
Schválně potom koukneme, což bych mohl za chvilku hnedka, jak tady dojedu s tím Jouzou, tady s tím, ten boss fight. Tak ještě schválně koukneme na mulťák, kolik lidí se tady v den vydání pohybuje v multiplayeru na tady té hře. A docela mě zajímá, jak tady funguje nastavení počasí a denní doby, protože tam vždycky můžete vidět, že jaká je denní doba a počasí. A docela mě zajímá, jaký ty rozmezí tu jsou. Samozřejmě teda dynamický počasí tady nikdo po té hře nemůže chtít. To je vopičák línej. Hele, ty hulváte jeden. Kamarád to má rád drsný. Dobře. Jedna z mála her, kde ti to fakt můžu i oplatit. Vandráku jeden. Línej. Jinak když koukám tak na tu mapku té tratě, tak i ta je do značné míry dost okopčená z Monster Energy Supercross. Akorát tam vám to neukazuje teda protivníka, tady jo. The first race is over and we can promise one thing. An unprecedented spectacle awaits you. No co koubec, tak člověk musí přemýšlet nad různýma věcma. Jedno je jistý, vím, že určitě nechci svišť. To je jistý. A tak samozřejmě, že znáte to. Můžete mít třeba 10 PSek, ale Xbox je prostě v srdci navždy. To je... A není to spíš ani tak dilema, je to spíš o tom, jak se nějak efektně probojovat k obojímu. To je pokaždý s jiným křápem, jo? Ne. Jo, aha, ono se to vlastně vybíráš tady. Jaj, teď jsem zmátl sám sebe. Čeče, když ten Switch, to je takový těžký, když z mýho pohledu na to jsou tak maximálně dvě hry, které by možná mě přišly zajímavý, ale já jako pro sebe absolutně ty vado nemůžu užít jakoby handheld. Já nepreferuju takoby nějaký hraní na cestách nebo podobně a to já bych Switch ani neužil. No tak samozřejmě, že PlayStation na těch pár exkluzivit, to je... Sice PlayStationaři říkají, že my žádný nemáme na Xboxu, což teda je možná pravda, že jich máme poskromnu, ale za to máme velice kvalitní. Aspoň doufám, že tohle to všech potvrdí. A u PlayStationu zase nejsem vydřenej úplně ze všeho a fakt jakoby aktuálně mě tam opravdu laká akorát God of War a nebudu říkat, že bych si rád nevyzkoušel to, že bych si rád nevyzkoušel Gran Turismo Sport, to jako... Nebudu říkat, že ne. Ej, to je bazilišek. Jej, uděláme si z toho Demolition Derby. Což tady docela v pohodě, ne? Když si vypnete jakoby skutečnou deformaci a necháte si jenom tu kosmetickou. Copak, mám tě pustit? Houby z vocnem, počkáš, až já si pojedu. No a jako tady je to jedno, kudy jedu, nebo... Já to dlabu a to tady vemu znova. Vadí to něčemu. Vlastně nevadí. Je zvláštní trať tohleto. Teď se poseru, jak mi to neuzná to kolo. Já uznala. No, jak je to dobrý. Zvláštní, to jsou divní tratě. Čiže jsou vycucený z prstu, doufám teda aspoň. Je hezký, že si můžete jet kudy chcete, ale je to takový... nezvyklý.
Je to tak, no. Já si myslím, že ono u PlayStationu jsou asi pro nás Xboxaře jakoby nejvíc lákavější právě to Gran Turismo Sport, i když teda máme samozřejmě Forzu, a co se budeme prostě povídat, Forza a Gran Turismo Sport, to je úplně co to do jiného. Nehledě na to, že o poslední Forze Motorsport, když nemusím, tak se moc vyjadřovat nechci. Je to prostě, ty hry jsou úplně někde jinde a v těch ostatních exkluzivitách, které dejme tomu mají, tak v rámci možností buď si najdeme nějakou alternativu v multiplatformách, anebo v našich exkluzivitách. A i když to třeba stationaři nepřiznají, tak já si myslím, že hala z nich nám bude závidět Piráty, což teda aspoň doufám, protože té hře opravdu teda věřím. Teď koukneme na ten... na to nastavení té denní doby, to mě docela zajímá. Když si tady vyberu free, jízdu, jaký tady máme tady kategorie těch aut, cross country, A, B, ty jsme do teďka ještě neviděli, Bčkový. Nepřijde vám, že to má nějaký malinký kola? No, asi to má být. A přijde mi to nějaký strašně velký. Na ty kola. Asi moje zdání. Xtreme Racing, Ačko, z toho jsme už něco viděli, myslím. Bčko, jasně, to jsme určitě viděli. Tady je Extreme Racing Cčko, to jsme taky viděli. Tady Dčko, to jsme taky viděli. Tady jsou Speedcrossáky, ty jsme taky viděli. A tady Trophy Trucks, no, tak tady jsou vlastně všechny kategorie, no, taky toho není moc. Ale budiš. To je jedno teďko, já si tady zkusím toho Hamra. A jak tu nastavím Race Option? Jo, tady teďko, den. Pozor, tohleto na tom vypadá jediný zajímavý teďko. Noc, počasí, V-train, tak jako moc toho není, ale... Tak další věc, kterou hodnotím kladně, je teda nastavení. No, koubec právě, no, proto říkám, že porovnávat letošní, nebo respektive poslední Forza Motorsport s konkurencí je takový, prostě budeme dělat, jakoby, že, nebo budeme říkat, že prostě je to Forza, jo, tam je lepší to radši moc neporovnávat. A jinak určitě Config, taky si myslím, že, nebo respektive teda nemám přímo ze svého okolí teda jakoby reakce na to, že by teda vyloženě někdo úplně ty Piráty záviděl, spíš jakoby tak většinou říkají, že to je, jakoby vypadá zajímavě, ale je fakt, že teda zrovna Sea of Thieves je hra, která na jakoby nemá žádnou alternativu, jak ani u exkluzivit v ostatních výrobců konzolí, tak ani v těch multiplatformních hrách. Prostě a jednoduše Sea of Thieves je takovej originál vlastně no svým způsobem a i když teda Ubisoft připravuje ty Skull and Bones, tak to je úplně, to bude jiná liga. To s tím nebude mít absolutně nic společného, to bude spíš taková pirátská hra pro ty, kteří fakt chtějí příběh a hrát si sami, ale Sea of Thieves to bude jiná darda. A my, co jsme teďkon mohli hrát, dejme tomu i poslední Pionýr, který nevím, jestli je otevřený nebo už je zavřený, kde vlastně se teďkon zkoušeli pevnosti, no tak jakoby to je... Prostě paráda, to mazec největší. A ano, koubec, Forzu už nebudem rozebírat a jdem dál pomlouvat Malistou. Tak tohle je tak asi jediný, co by se dalo teda teoreticky ještě pochválit, že když si teda dáte svoji free race, tak si můžete vybrat, jak chcete jet ten závod. Můžete si vybrat denní dobu, a k ní i patřičný počasí. Není tam teda toho na výběr moc, ani to není evidentně žádná hitparáda, že si z toho nesednete na zadek a mezi náma večer ta hra vypadá ještě hůř než přes den. To je něco neskutečně ošklivýho. Uhni! Ježiš, to je odtýpka, teď jsem s tím neprojel. Kurňa. Jo, přesně ty myslím. Softňáky, přesně ty. Zdarec Lindros. Hele, Lindros, přišel si trochu pozdě. Přišel si o strašně zajímavý pomlouvání tady té hry a... O...
de facto celý ukázání všeho, co tady ta krásná hra nabízí. Krásná samozřejmě v úvozovkách, protože milestone se zase vyznamenali. Nicméně jsem rád, že jsi tu opět. A vítám tě v naší zdejší skvadře dnešní. Jaj, Maria Kristuše. Ty modely těch aut jsou tak vošklivý. Beru zpátky všechny věci, které jsem na začátku řekl, že je to místa hezký. Není! Odvolávám, co jsem odvolal. Krutí brko, ten Hammer si to teda štine. A už zase... To je náročný. Budeme teď dělat, že jste neviděli, že se to seklo. Nic jste neviděli. Jinak já fakt jako hraju hru na Xbox One, jo? Tohle to není Xbox 360, i když to tak teda aktuálně příšerně teda vypadá. Tomu se říká naprostý klamání zákazníka, protože tohle v trailerech teda neukazovali. Šišmaria. Let's enjoy this race together and don't be too sad. Offroad Masters is back next week. Lindros nejenom, že to někdo dokáže vydat, ale ještě za to chce v základní verzi plnou cenu, což je 1800 a v lepší edici dokonce 2700. Takže nejenom, že to někdo vydá, on má někdo ještě drzost za to chtít ještě hodně peněz docela. To je na tom to nejhorší. A samozřejmě milestone, jako to je... Ach jo, dostanu z nich infarkt jednou. Každopádně já tam pokořím ještě toho mamlase na tom stadionu, ať teda se ještě juknem, co se tam otevře dalšího. A v samém závěru se podíváme na Livko, jestli vůbec teda nějaký blázni se do toho nechali ukecet na Xboxu, jestli to teda někdo hraje aktuálně. Každopádně teda opravdu auta z ABčka, vošklivá grafika, šmankote babičko, čaruj s tím něco. Hele, Lindros jízdní model slušnej, no. Hele, asi tak, ať ti to povím. Na milestone slušnej, na konkurenci nic extra. Spíše takový obyčejný. Jezdím absolutně se vším vypnutým a stejně mám pocit, že řídím děsnou arkádu. Takže asi takhle, kdybych si zapl ještě k tomu asistenty, tak se obávám, že už to asi jezdí úplně i samo za mě. Tohle je opravdu těžká arkáda a těžce odbitá arkáda hlavně. Oproti všem dirtům, který vyšly, nebo... Oni třeba kolikrát lidí, kteří nemají úplně naježděnou Forza Horizon, nebo jí dejme tomu neznají, nebo když jsme se tu bavili o těch PlayStationařích, tak ty dejme tomu hatěj a prostě říkají tomu arkáda, ale právě na Forze, obzvláště na Horizonu, je krásný to, že buď z toho můžete udělat arkádu jak řemen, anebo když tomu dáte trošku volnost a umožníte té hře, aby vás zavedla do těch prvků, který si vzala z motorsportu, tak se dokáže ta hra chovat dost realisticky. A to je na tom právě to krásný, že si tam najdete úplně všechno. Ale já tady povypínám veškerý asistenty, který mi měli pomáhat v arkádovosti. A sakra, jsem ho chtěl zastavit vandráka jednoho. Ale vy tady všechno povypínáte
abyste teda dostali nějaký pocit, že je to simulátor, nebo že to opravdu je nějaký skutečný jízdní raubíř pořádný, který si rozumí s fyzikou. A bez tak prostě máte pocit, že řídíte obyčejnou arkádu, jako co si budeme povídat. Já tady dám plný knedlík do zatáčky a už pak jenom sem tam ťuknu do levý páčky, aby to aspoň drželo nějaký směr. A ty do mě ještě jednou streč ty bazilišku. Tak si tě namažu na nárazník, ty. Otroubku. On nejenom, že do mě strčil. Chceš si hrát? Chceš si hrát? Pojď na bitku. Hej, to se nedělá! Vy jste ho otočili špatným směrem, to se nedělá. Zpátky, reklamace. Já nesouhlasím. Vraťte ho zpátky. Ježišmarja. Šežer, jdeme dva jenom. A fixlovat chce. Fuj, tady byl, to se taky nedělá. Je tady free kamera? Je tady free kamera, ano, výborně. Stejný jako v motorkách, jo? A tady je prostě ukázka naprostýho, čistýho zoufalství tvůrčího, jo? Povrch, který nemá žádnou alfu. Prostě jenom textura hozená na nějaký kus plochy. Tady, co jsme dneska řešili, taky opět, jo, pneumatiky, nemá to žádnou alfu, jakž takž trošku pod alfou je tady ta špína na tom autě, to je docela v pohodě, samotný to auto je na dnešní poměry hrozný podprůměr, že by to mělo nějak extra vymodelovaný díly, bylo to úplně rovný, to se říct nedá, jo, jsou tady teda nějaký to dílenský zpracování, že tu vidíte podvozek nebo takový, ale jakoby z toho si nikdo na vřit nesedne. Tady chudáci ty lidi, ty jsou takový nějaký všelijaký, tenhle má aspoň ksich, ty vzadu vypadají, že ani žádnej nemají. No jako upřímně, co s tím chcete tady s tím dělat, to nevím, ale tohle někomu střelit za plnou cenu. A jako je to pravda, hele, on to opravdu působí jako papír, proto jsem říkal, že je to jak vystříhaný z ABčka, no. Což možná tady v tom případě nebylo tak úplně sranda, jako hulá skutečnost, že to fakt v opadu tak působí chvilkama. Mě horší je, že ta hra ani není moc zábavná, protože vás to nenutí k nějakým lepším výkonům, nemáte tam žádný milníky, kvůli kterým by vám to za to stálo. Jo, že dostanete Aich, tak to jsou jiný hry, kde ten Aich dostanete za tu hodinu a tři čtvrtě pomalu všechny ty Aichy. Jo, kdybych za PlayStation, tak mám za hodinu a tři čtvrtě tam 1000 Aichů. Takže na to taky není dobrý. Skutečnost, že se tady otvírají auta až na základě úrovně, kterou jsem za necelý dvě hodiny byl schopný nazbírat na 11, je sice hezký, tudíž teda teoreticky všechny auta otevřete za nějakých 6 hodin, ale to není ta motivace, ty auta tu nejsou no tak zajímavý, abyste je chtěli otevřít. To je na tom nejhorší, že tu nemáte motivaci, proč to hrát teoreticky, protože vás to jako nezajímá moc ani ta hra. Já se spíš obávám, že jsou v Milestone sběratelé něčeho jiného. A nechci říkat čeho, ale Borat to ve svém filmu přinesl k jídelnímu stolu v iglitovém pytlíku. Takže asi takhle. No, takže kolik máme? 40, ještě si tu ukážeme, co tady otevřeli. No, zase blbej tento nonc. Blbej staďák, asi dám tu Aljašku. No, aspoň auta, se kterýma jsem nejezdil a mám aspoň i otevřenýho něco víc, parádička. Level 45? To nemyslíte vážně, to nikdo u toho nemůže tak dlouho vydržet. Level 45? Tak to je drzost tohleto. Tady chybí ten tuning, strašně tu chybí ten tuning, výměna dílů, aspoň třeba kosmetických, nebo něco, abyste prostě měli chuť to dál získávat. Tohle nevím, já se obávám, že to se strašně rychle ohraje tady ta hra člověku.
Možná jestli máte s kamarádama to s kým hrát a třeba aspoň tak by vás to bavilo, že ten jízdní model vám něco bude říkat. Každopádně můžete si to vyzkoušet kdokoliv. Jak už jsme říkali, na Xbox Store najdete demo verzi, má 5,5 giga, máte tam 4 auta na vyzkoušení. Můžete si sami zkusit, jestli ta hra vám sedne nebo ne. Obávám se, že to je hodně vznešený krok od Milestoneu tohleto a... Nevím, kolik lidí si to koupí, až tu demovku vyzkouší. Příště by možná tu demovku radši měli vydávat až další čas po tom, co vydají hru. Jako ten level 45 je docela krutej. To je... Za 2 hodiny mám nějakou 11 za necelý. No, nebo 12, dejme tomu. 45, no, to je ještě 4x tolik, jako, fuh. Nejsmutnější je, že si to všechno odemknete, a co s tím potom, pojedete tu kariéru znova? Toto vůbec, to nepřipadá v úvahu. To přece nikdo nepojede znova. Co to je? A nějaký nový režim, pozor. Vychytávka. Předpokládám, že mám projíždět to, co mám označený, ne to, co označený nemám. Režim zajímavý, ale tak nějak úplně... Přijde mi tak nějak úplně zbytečný. Na atraktivitě to ničemu upřímně nepřidává, už jsem to potom taky někde viděl. Teď si nutně nespomenu kde, ale myslím si, že mají to dirty nějaký. Jak tam projíždíte těma věcma nějakýma takovejhle má. Nevím to určitě teď, myslím, že to má dirt nějaký. Takže jakoby upřímně tady ten režim je sice možná na první pohled hezký, ale úplně k hou... k houňu. A zrovna Aljaška, která se dala udělat tak hezky, tak vypadá jak kterýkoliv jiný lesy, který můžete navštívit prakticky kdekoliv ve světě. Jak mám tady z toho poznat, že je to Aljaška? Tak to se na mě nezlobte, tohle klidně taky může být český středohoří. Jo, nebo já nevím, no to asi ne, ale nějaký hory na severu u nás, dejme tomu. Tak tohle auto fakt jezdí jak na setrvačník. To si drží stopu jak pitbull. Zajímavé. Ještě k tomu mám second position teprve. Jo, děkuju. No, ano, dal jsem všechny zelený, no. To mě šlechtí, no, fakt díkec. Děkuju, Koube, za tvůj obdiv. Hele, tak jako... Já se vždycky snažím tou jednou hrou vyplnit celý stream a upřímně jsem dneska neměl připravenou alternativu, respektive jsem teda mohl dát původní plán, ale... dávat Evil Within po tady tom, to už... Já si myslím, že už jsem si dneska hororem prošel, takže se tady oddávat dalšímu asi úplně není to nejlepší. Zkusíme ještě to livko, jestli tady vůbec teda někdo je nebo není. Matchmaking. Tak co? Jestli to bude fungovat jako motorky v první dny vydání, tak mi to nenajde ani poklopec u kalhot. A tady možná jo. Lindros, přesně, já to hraju. A jo, tak...
Zase lidi hrajou, víte co? To je důležitý. No. Lidi hrajou a uvidíme, jestli to tady bude fungovat stejně jako v motorkách. Že když jste neměli dostatek hráčů, tak zbytek doplnila umělá inteligence. Jako lidi to hrajou, no. Minimálně 3 i se mnou. Takže minimálně 4 debilové se tu najdou. Ježiši Maria, mám si zvolit, kde jo. Víte co, mě to úplně jedno teďkon už, ale... A nevím, třeba tady. Můžu jich dát víc? Nemůžu, aha. Tak nic. Abych odnesl ten stream, on se potom na něj podívá, napíše si, co bylo zajímavého, toho moc nebude, napíše si, co zajímavého nebylo, na to bude naopak potřeba toaletní papír, pak to nějak se píše a hele, recenze bude jedna báseň, jestli dá víc jak 4, tak ho příští měsíc nikdo neuvidí, protože ho zavřeme do sklepa za trest, nebo do prasečího chlívku. Tak uvidíme, jestli to má aspoň v tom multiplayeru nějaký šmrnc ta hra. Třeba to právě v tom multiplayeru bude zajímavý, i když to by teda byla hodně drahá multiplayerová hra. Každopádně mám poslední dobou smůlu, že se ke mně dostávají samý hry, které jsou u nás špatný hodnocení. To je hrozný. Já už jednou se musím trefit na hru, která fakt bude pěkná, ty vado. Ale jaká? Já snad budu mít štěstí buď až s Pirátama, nebo až na podzim, až vyjde Forza Horizonova. Jinak nevím. Do té doby asi to vidím na špatný hry samý. Tak jedem. Ježiš, pana, neodpočítávejte a dělejte, šmaria, pano. Hele, konfix, nezoufej. Třeba vyberou příště. Třeba se jenom málo šílenej, hele. My třeba u nás na Xbox webu nikdo nejsme absolutně normální. Jinak bychom to nemohli dělat. Co to je za režim tohleto vůbec? To si děláte srandu. Ježiši Maria, ono to má tady ty stupidní režimy. A to mě pohnoj. No, tak to je Be a King, ne? Tohle to, když to bude mes Forzy. Děkuju. Jasně, no. A tak už zase nejsem King, to bylo rychlý. Jaj, ta krajta zlatá Forza. Tak jako... Tohle už je jako čirej výsměch, jako vykrát takhle ještě k tomu Forzu, tak jako to si děláte už fakt srandu. Tak to si aktuálně ta hra nezaslouží ani bod pomalu, jako upřímně. Jestli to budu muset recenzovat já, tak vám garantuju, že šáhnu k tomu nejnižšímu hodnocení, který najdu. Protože tohle je prostě vykradený režim z Forzy. Nic víc, nic míň. Nic tu není navíc přidanýho. Nic tu není navíc novýho. Ty vole, jsem po tím projel. Zajímavý. Tak to ne, tohleto. To ne. To už tu jsem sám ne, pomalu ne snad. Ne, jedou za mnou.
pařti páni. Jajajaj, to je špatný. Já nevím, nemají polifonáci normálně nějak třeba patentovaný ten režim do toho multiplayeru, jako já nevím, ale takhle jako prostě to vykrádat, ty vado. Tak teď jsem upřímně tu ani tu korunu nechtěl a dostal jsem ji. To je výborný. Tak, blbečkové určitě čekali, že tam budu skákat. A ono hovno. Jak jedou poctivě za mnou všichni. Vy tu korunku chcete, co? Jau. No, no, chaos do chaose. A ještě to vyhraju, ty vado. Pro jestli nám neposlali hru z roku 2000. Ale to jsem taky říkal, že tohle to mělo vít ještě na Xbox 360 a někdo to našel v šupliku až teďkom po letech, tak to trochu okořenil a vydal to. Já nevím. No helejte, každopádně tady to dneska zabalím. Já upřímně toho mám pomalu, ale už dost. Myslím si, že si zasloužím obdiv minimálně za to, že jsem to s tou hrou vydržel tak dlouho a že jsem z ní opravdu ukázal všechno. Udělat nějaký rezime za tady tou hrou, na kterou si určitě přečtete v dohledné době recenzi, je velice jednoduchý. Je to milestone a je to milestone ještě v té horší formě. To je asi to jediné, co potřebujete vědět. A to za cenu 1799 korun v základní edici, 2700 v deluxe a jak už psal Lindros do chatu, asi byste museli být magoři, abyste to koupili za plnou cenu, protože ta hra za to jednoduše nestojí. Ačkoliv má podporu Xbox One X, tak nenajdete tam 4K, nenajdete tam ani HDR, takže když tam tohleto nenajdete, tak ať si trhnou nohou, zdarec Dendy, přišel si sice hezky, ale trochu pozdě. Každopádně, můžeš když tak kouknout ze záznamu. To byl teda gravel tohleto. Offroadový závody, který kdyby nevyšly, asi se nic nestane. Já vám děkuju za vaši pozornost, děkuju, že jste vydrželi, ne se mnou. Se mnou je to v pohodě, ale že jste vydrželi koukat na tu hru. Za což si zasloužíte stejný obdiv, jako já za to, že jsem to hrál. Mějte se moc hezky, zítra vás tady bude čekat Lukáš a jeho stavění mostu s portálem. A to je tak všechno. Pěkný hezký večer, pěkný zbytek tady toho dne a příště zdarec.